Dobrý den přátelé. Už jsme zase ve druhé polovině týdne a před námi je v tomto týdnu druhý a poslední monitor. A protože začínáme třetí stovku dní tohoto roku, neb dnešní den je 201. Je 20. července a svátek má Ilia, což je příjemné mužské jméno, neb má příjemné znění i příjemný význam. Jméno náleží k mužům, kteří jsou si vědomi pravých životních hodnot. Ilia je mužským křestním jménem s českou alternativou ve jménu Eliáš. Jméno Ilia se užívá i ve slovenštině, ruštině, italštině nebo holandštině. Německá podoba jména je Ilia, také Elias, anglická Elias, španělská Elias a maďarská Iléš, bulharská Ilia. Inu je rozšířené po celé Evropě. A jméno Ilia má i ženskou podobu ve jméno Iliana. Toto křestní jméno má svůj původ v hebrejštině. Je odvozeno od hebrejského jména Eliáhu s významem Bůh je můj pán, slova El i Jáhu se překládá jako Bůh. Do češtiny se jméno dostalo z Ruska Ruská varianta přitom pochází z řeckého překladu jména Elias. Iliu je u nás 598 a je na 499. místě, tedy je to každý 17 175. obyvatel této země, přičemž věkový průměr má být 57 let. Ještě podotýkám, pakliže mám správné prameny, tak v Praze je Iliu 144, v Brně přesně o 100 méně, ale například v nejvýchodnější oblasti České republiky, v oblasti Jablunkova a stejně tak jako v nejzápadnější Ažské oblasti, není nikdo, kdo by se jmenoval Ilia. Tak to by byl Ilia, ovšem dnes ještě slaví své jmeniny zmíněná Iliana a Eliáš. A navíc je dnes světový den šachu, a Mezinárodní den měsíce. A jdeme do historie. Roku 1304 se narodil básník Francesco Petrarca. V roce 1436 schválil císař Zygmunt Lucemburský české požadavky, uznání kompaktát, návrat Moravy do zemí koruny české a tak dále, což mu otevřelo cestu k přijetí za českého krále. V roce 1497 bylo vydáno nařízení, podle kterého se podaní zběhlí po roce 1466, musí vydat jejich dědičnému pánu. Současně se král u svobodných statků zřekl práva od úmrtí. Roku 1515 uzavřel ve Vídni český král Vladislav Jagelonský s císařem Maximiliánem Habsburským dynastickou smlouvu o vzájemném nástupnictví a sňatku jejich dětí. Roku 1547 bylo zahájeno soudní líčení s účastníky protihabsburského odboje. Roku 1822 se narodil zakladatel genetiky Gregor Mendel. A v roce 1848 byl zrušen stav obležení nad Prahou. Roku 1874 začalo bourání pražských hradeb mezi Pořížskou branou a ulicí na Florenci. A v roce 1885 v horní části dnešního Václavského náměstí v Praze se začalo skopáním základů novostavby Národního muzea. Ve veřejném konkurzu na novou muzejní budovu zvítězil projekt architekta Josefa Šulce, který po roce zaujal především myšlenkou ústředního panteonu. Stavba trvala 6 let a financovali český sněm, náklady dosáhly výše 2 milionů zlatých. A když už jsme u toho stavění, tak v roce 1887 se narodil stavitel Stanislav Bechyně. V roce 1938 anglická vláda nabídla prezidentu Benešovi nezávislého zprostředkovatele pro jednání se sudeto německou stranou. Na nabídku prostředníka Waltera Ransimena česká vláda přistoupila. Tady lze dodat, to si teda pomohla. Na druhou stranu, co čekat od anglosasů. V roce 1941 se narodil Jiří Grossman, herec a zpěvák, ale také textař. V roce 1944 Adolf Hitler přežil pokus o atentát vedený Klausem von Stauffenberg. A ten týžden rudá armáda zahájila lvovsko-sandoměřskou operaci. A máme tu rok 1969. V průběhu programu Apollo, na měsíc dosedl přistávací modul Apollo 11. Dodám podle mnohých údajně. Proč údajně? Co si o to myslet, když se dnes zcela nezakrytě mluví o tom, že se musí nově vymyslet a vypracovat způsob cesty na měsíc a přitom už tam američané, jak tvrdí, létali před více než 50 lety. A jo, já zapomněl, údajně se dokumenty o tom, stejně tak jako vzorky hornic z měsíce, ztratily. Tak je to jasné, to je vysvětlení jako řemen. Ale jdeme dál, do roku 1974. To turecká armáda podnikla invazi na Kypr. No a v roce 1992, 20. července v 18 hodin, abdikoval prezident Václav Havel. Prezidentské funkce byly podle ústavy dočasně svěřeny předsedovi vlády Janu Stráskému poté, co Slovensko vyhlásilo svou nezávislost. A roku 2011 v České republice v globusu v Praze Čakovicích se uskutečnila první bezkontaktní platba. Tady názorně vidíte, jak rychle se ta bezkontaktní platba uhnízdila a zcela jistě díky lenosti a hostejnosti lidí poslouží k přechodu do digitálního otroctví. Po této poněkud chmurné vizi se pojďme podívat na pranostiky pro dnešní den. První praví. Na svatého Eliáše dopoledne léto, odpoledne podzim. Na svatého Jakuba dopoledne léto, odpoledne zima. A druhá říká, do svatého Eliáše i pod křovým schne, po něm ani křoví. Po pranostikách, pokud na tento den jsou, pravidelně přichází teplotní rekordy pro dané datum. Nejchladněji bylo v roce 1996, to byla nejspíš doba ledová, protože teploměry v pražském Klementínu naměřily pouhých 8,7 stupně Celsia. Za to v roce 2022, tedy loni, došlo k prudkému globálnímu oteplování, to bylo 35,7 stupně Celsia. A protože jsme na konci úvodu, monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Jeho první zastavení bude v Japonsku a pomůže mu v tom Reclaim the Net – Japonsko nasadí technologii detekce chování ve stylu před zločinem. Dystopická technologie ve jménu bezpečnosti. Japonská národní policejní agentura se rozhodla zavést kamery pro sledování před zločinem s využitím umělé inteligence, aby posíla bezpečnostní opatření kolem VIP osob. Tento krok přichází v reakci na připomínku šokujícího atentátu na bývalého premiéra Shinzo a Abeho a na rostoucí hrozby, které představují tzv. osamělí pachatelé. Využívání umělé inteligence v oblasti vymáhání práva se celosvětově stává běžnou záležitostí. Studie Carnegie Endowment for International Peace v roce 2019 odhalila – že 52 ze 176 zkoumaných zemí začlenuje nástroje umělé inteligence do svých policejních strategií, to uvedl Nikea Asia. Pozoruhodné je, že účinnost těchto technologií při sledování abnormálního chování a zajišťování lepšího nasazení policistů podpořil i Sao Itabashi, Odborník na boji proti terorismu z Tokejské rady pro veřejnou politiku. Národní policejní agentura plánuje provést testy těchto kamer integrovaných s umělou inteligencí během stávajícího fiskálního roku, který má skončit v březnu 2024. Tyto kamery jsou schopny detekce chování a rozpoznávání obličejů. Ve snaze chránit soukromí všech bude využívána pouze první z těchto funkcí, což je rozhodnutí v souladu s nedávnými nařízeními EU, která omezují používání rozpoznávání obličejů z důvodu možných obav o soukromí. Je nezbytné poznamenat, že ačkoliv se používání technologie dohledu pomocí umělé inteligence může ukázat jako přínos pro posílení bezpečnostních opatření, Vyvolává také kritické otázky týkající se soukromí. Jo-jo, ve snaze chránit soukromí však bude využívána pouze první z těchto funkcí. Co dodat? Tak určitě. A teď jedna krátká zpráva z ukrajinsko-běloruského pohraničí. Běloruská pohraniční stráž odhalila bezpilotní letoun, který překročil hranici z Ukrajinské strany v Gomelské oblasti, informoval státní pohraniční výbor země. Pohraničníci střežící hranici na řece Dněpr objevili bezpilotní letoun, který narušil hranici s území Ukrajiny. Informovala agentura na svých internetových stránkách. Dron prováděl průzkum pohraničního území Běloruska, zdůraznil výbor. K odposlechu došlo 16. července v Braginském okrese Gomelské oblasti. Dron byl donucen přistát na vodě pomocí speciální radioelektronické zbraně. V červnu státní pohraniční výbor Běloruska informoval o zachycení ukrajinského útočného dronu v květnu. No pojďme dál. Politiko EU napsal. Evropská unie plánuje fond v hodnotě 20 miliard eur, z něhož bude ukrajinská armáda zásobována po několik let. Pokud by byl tento krok schválen, znamenalo by to pro EU, která se sama označuje za mírový projekt, ideologickou změnu. Podle pěti diplomatů obeznámených s tímto plánem navrhne EU vytvoření zvláštního fondu, z něhož bude ukrajinská armáda v příštích čtyřech letech zásobována, a to až do výše 20 miliard eur. Návrh nezahrnuje přímé platby EU za ukrajinské zbraně. Místo toho by Brusel pomáhal zemím hradit jejich vlastní náklady na nákup a darování položek, jako je munice, rakety a tanky. Rovněž by mohl zaplatit výcvik ukrajinských vojáků. Jedná se o přístup, který EU přijala krátce po ruské invazi na Ukrajinu. Nový návrh, který vypracovala diplomatická služba EU, by však tuto strategii účinně posílil. Pro začátek je třeba říci, že cena by byla pro EU velkým závazkem, potenciálně téměř pětinásobně vyšší než 4 miliardy eur, které blok dosud vyčlenil na financování projektů za poslední rok. Zároveň by to znamenalo ideologickou změnu EU, která se sama označuje za mírový projekt. Před ruskou invazí na Ukrajinu by bylo nemyslitelné, aby EU dotovala dodávky zbraní do válečné zóny. Nyní je na pokraji toho, aby byl zakotven na dlouhá léta dopředu. Ironií osudu, a možná příznačně, je to, že se to vše děje prostřednictvím již existujícího fondu nazvaného Evropský mírový nástroj. Joseph Borrell, nejvyšší diplomat EU, tuto myšlenku naznačil minulý měsíc na samitu vedoucích představitelů EU. Musíme Ukrajinu učinit schopnou obrany, řekl. Takže Evropský mírový nástroj pro Ukrajinu možná se musí stát novým ukrajinským obraným fondem. Návrh specializovaného vojenského fondu je součástí širší snahy EU ukázat svůj dlouhodobý závazek vůči Ukrajině. Diplomatické křídlo EU Evropská služba prvnější činnost rovněž vypracovalo plán, o němž jako první informoval server Politico a který navrhuje řadu bezpečnostních závazků, jež by EU mohla Ukrajině v příštích letech poskytnout. Tento návrh rovněž navazuje na návrh EU vyčlenit 50 miliard eur na nevojenskou pomoc Ukrajině v letech 2024 až 2027. Nový návrh na financování armády byl v pondělí zaslán zemím EU k posouzení a ministři zahraničí EU se jim budou zabývat ve čtvrtek na zasedání v Bruselu. Cílem je, jak uvedli dva z diplomatů, přijmout návrh do podzimu. EU dosud opakovaně narážela na potíže, když se snažila schválit postupné doplňování svého ukrajinského zbrojního fondu, přičemž politické boje vedly ke spoždění a Maďarsko kladlo překážku, zatímco pěstovalo vazby na Rusko. Vyčleněním až 20 miliard eur na toto úsilí by vedoucí představitelé EU vyslali Moskvě signál, že jsou připraveni udělat pro pomoc Ukrajiny cokoliv. Fond by byl rozdělen na čtyři roky a umožnil by EU čerpat 5 miliard eur ročně. Tyto částky by však představovaly strop a neměly by sloužit jako záruka, že budou všechny vynaloženy. Naše úroveň vojenské podpory Ukrajině je nyní tak vysoká, že peníze vyčleněné na evropský mírový nástroj pro Ukrajinu budou brzy vyčerpány, uvedl jeden z vysokých úředníků EU, který stejně jako ostatní hovořil o plánování anonymně. EU podle tohoto úředníka potřebuje, aby její vojenská podpora Ukrajině byla dlouhodobě předvídatelná, Zjevně tedy hovoříme o podstatnějším množství peněz. A budeme pokračovat. Politiko EU napsal: Evropská unie plánuje fond v hodnotě 20 miliard eur, z něhož bude ukrajinská armáda zásobována po několik let. Pokud by byl tento krok schválen, znamenalo by to pro EU, která se sama označuje za mírový projekt, ideologickou změnu. Podle pěti diplomatů obeznámených s tímto plánem, navrhne EU vytvoření zvláštního fondu, z něhož bude ukrajinská armáda v příštích čtyřech letech zásobována a to až do výše 20 miliard eur. Návrh nezahrnuje přímé platby EU za ukrajinské zbraně. Místo toho by Brusel pomáhal zemím hradit jejich vlastní náklady na nákup a darování položek, jako je munice, rakety a tanky. Rovněž by mohl zaplatit výcvik ukrajinských vojáků. Jedná se o přístup, který EU přijala krátce po ruské invazi na Ukrajinu. Nový návrh, který vypracovala diplomatická služba EU, by však tuto strategii účinně posílil. Pro začátek je třeba říci, že cena by byla pro EU velkým závazkem, potenciálně téměř pětinásobně vyšší než 4 miliardy eur, které blok dosud vyčlenil na financování projektů za poslední rok. Zároveň by to znamenalo ideologickou změnu EU, která se sama označuje za mírový projekt. Před ruskou invazí na Ukrajinu by bylo nemyslitelné, aby EU dotovala dodávky zbraní do válečné zóny. Nyní je na pokraji toho, aby byl zakotven na dlouhá léta dopředu. Ironí osudu a možná příznačně je to, že se to vše děje prostřednictvím již existujícího fondu nazvaného Evropský mírový nástroj. Josef Borrell, nejvyšší diplomat EU, tuto myšlenku naznačil minulý měsíc na samitu vedoucích představitelů EU. Musíme Ukrajinu učinit schopnou obrany, řekl, takže Evropský mírový nástroj pro Ukrajinu možná se musí stát novým ukrajinským obranným fondem. Návrh specializovaného vojenského fondu je součástí širší snahy EU ukázat svůj dlouhodobý závazek vůči Ukrajině, Diplomatické křídlo EU, Evropská služba prvnější činnost, rovněž vypracovalo plán, o němž jako první informoval server Politico, a který navrhuje řadu bezpečnostních závazků, jež by EU mohla Ukrajině v příštích letech poskytnout. Tento návrh rovněž navazuje na návrh EU vyčlenit 50 miliard eur na nevojenskou pomoc Ukrajině v letech 2024 až 2027. Nový návrh na financování armády byl v pondělí zaslán zemím EU k posouzení a ministři zahraničí EU se jim budou zabývat ve čtvrtek na zasedání v Bruselu. Cílem je, jak uvedli dva z diplomatů, přijmout návrh do podzimu. EU dosud opakovaně narážela na potíže, když se snažila schválit postupné doplňování svého ukrajinského zbrojního fondu, přičemž politické boje vedly ke spoždění a Maďarsko kladlo překážku, zatímco pěstovalo vazby na Rusko. Vyčleněním až 20 miliard eur na toto úsilí by vedoucí představitelé EU vyslali Moskvě signál, že jsou připraveni udělat pro pomoc Ukrajiny cokoliv fond by byl rozdělen na čtyři roky a umožnil by EU čerpat 5 miliard eur ročně. Tyto částky by však představovaly strop a neměly by sloužit jako záruka, že budou všechny vynaloženy. Naše úroveň vojenské podpory Ukrajině je nyní tak vysoká, že peníze vyčleněné na evropský mírový nástroj pro Ukrajinu budou brzy vyčerpány, uvedl jeden z vysokých úředníků EU, který stejně jako ostatní hovořil o plánování anonymně. EU podle tohoto úředníka potřebuje, aby její vojenská podpora Ukrajině byla dlouhodobě předvídatelná. Zjevně tedy hovoříme o podstatnějším množství peněz. Včera nebo předevčírem jsem někde na našem mainstreamu četl, jak je dobře, že nebyla prodloužena nebo znovu uzavřena dohoda o obilí vyváženém z Ukrajiny, neboť to Ukrajině rozvázalo ruce. Takže je to vlastně fajn. Tak si na toto téma poslechněte komentář z ruského vzhledu. Titulek. Turecko a ruské jednotky zmařily Zelenského výpočty ohledně nové dohody o obilí. Bloomberg říká: Ukrajina nebude moci obchodovat s obilím po moři bez Ruska. Ukrajinské obilí nyní uvázne na Ukrajině. Ukrajina se zoufale snaží zachránit obchod s obilím, který vynese miliardy dolarů. Zelenský tvrdí, že se to obejde bez účasti Ruska. S kým vlastně kijevský režim v tomto případě počítá? Proč se mu to nakonec nepodaří? A co s tím mají společného nejnovější ruské vojenské údery na přístavní infrastrukturu v Oděse? Iniciativa Černomořského obilí je nyní minulostí, nebo ještě není. Pro ty, kteří zapomněli, to, co se nazývá jednou dohodou, jsou ve skutečnosti dvě samostatné dohody. Na jedné straně stojí Ukrajina, Turecko a OSN, a na druhé straně Rusko, Turecko a OSN. Turecko a OSN jsou tedy prostředníky a způsobem komunikace. Rusko a Ukrajina nemají žádný přímý diplomatický kontakt. Rusko od své části dohody odstoupilo, ale Ukrajina nikoli. Co říká pan Zelenský? Černomorská obilná iniciativa může a měla by fungovat i nadále, pokud bez Ruska, tak bez Ruska. Dohoda o vývozu obilí, je to dohoda s Tureckem a OSN, zůstává v platnosti. Zaslal jsem oficiální dopisy tureckému prezidentovi a generálnímu tajemníkovi OSN s návrhem na prodloužení činnosti Černomořské obilné iniciativy nebo její obnovy v trojstranném formátu způsobem, který je nejspolehlivější. Ukrajina, OSN a Turecko mohou společně zajistit fungování potravinového koridoru a kontrolu lodí. Ten nečastý případ, kdy stojí za to si pozorně přečíst, co říká Volodymyr Zelenskyj, na jiných kanálech, Jermaky, Podolsky a další infoglosy se objevují prohlášení, že se Rusko rozhodlo vyhladovět polovinu světa. Zelenského slova to však vyvracejí. Rusko se sabotáží ruské části obchodu ze strany Ukrajiny a západu, Čpavek, Roselchosbank, dodávky náhradních dílů pro zemědělské stroje a tak dále, přizpůsobilo loni na podzim tím, že zdrželo inspekci lodí. Teoreticky by koridorem vymezeným OSN mohlo každý měsíc projít až 5 milionů nákladů. Ve skutečnosti jich prošlo 3 až 3,5 milionu. A poslední tři týdny byla dohoda pozastavena. 16. července vyplula z oděsi loď, která k tomu dostala povolení již 28. června. Ukrajinský prezident v podstatě říká, že záměr Ruska odstoupit od dohody byl v Kijevě slyšet a dobře promyšlen již dávno. A dospěli k závěru, že je to pro něj ještě lepší, že by se takový obrat událostí dokonce líbil i samotnému kijevskému režimu. Ukrajinská strana se o této možnosti zmínila při nejmenším na začátku června. Tehdy však hovořili o úplném zrušení všech dohod. A o přepravě potravin na vlastní, kijevské a dopravců riziko. A aby byli ochotnější riskovat, prohlásil kijevský režim, že je připraven pojistit tyto přepravy na vlastní pěst, pokud by pojišťovny odmítly pojistit lodě bez účasti Ruska na dohodě. Kijev zřejmě doufal v podporu Turecka a v to, že odstoupení Ruska od dohody zahraniční majitele lodí nevystraší. Otázku lze tedy formulovat takto: Je v zásadě možný námořní vývoz potravin z Ukrajiny v rámci Černomořské obilné iniciativy, ale bez účasti Ruska, stejně jako mimo tuto iniciativu? Bude zelenského výpočet oprávněný? Otázky týkající se pojištění. Odpověď lze dát hned. Nepravděpodobné. Například autoři z agentury Bloomberg jsou v tomto ohledu poněkud skeptičtí. Bez bezpečnostních záruk pro dopravní koridor je ukrajinský obchod s obilím mrtvý, píší analytici agentury. Není divu, protože se opírají o hodnocení pojišťovacích makléřů a rejdařů. Postoj pojistitelů je však třeba správně chápat. Faktem je, že od ledna 2023 12 ze 13 klubů ochrany a odškodnění, poskytující pojistné služby 90% za oceánských plavidel po celém světě, odmítlo pojistit vojenská rizika související s konfliktem na Ukrajině. A to i přes záruky Ruské federace a v té době platnou dohodu o obilí. Na jedné straně to naznačuje, že odstoupením Ruska od dohody se toho příliš nezměnilo. Není to jeho krok, který by přiměl pojišťovací makléře odmítnout pojišťovat lodě, které převážejí potraviny po obilném koridoru. Tato rizika již dávno nepojišťují. Na druhou stranu to také vysvětluje existenci samotného výše zmíněného pojistného fondu ve výši 500 milionů dolarů. To znamená, že byl pořízen ne nyní a ne náhle. A ne pro případ odstoupení Ruska od smlouvy. Byl jedním z jejich prvků již několik měsíců. Ruské záruky a pojistný fond, ani jedno z toho. Turecký konvoj. Tyto prvky dohody navíc zjevně nejsou v rovnováze. Svědčí o tom snaha Ukrajiny zapojit do dohody turecké námořnictvo, aby doprovázelo lodě v obilném koridoru. Bezpečnost přepravních koridorů bude zajišťovat turecké námořnictvo. Turecké námořnictvo bude schopno garantovat obilnou dohodu, pokud od ní Rusko odstoupí, tvrdil před několika týdny list Azeri Times. O možné účasti tureckého námořnictva na doprovodu lodí se však hovořilo již loni na podzim po prvním výbuchu na Krymském mostě a pozastavení dohody z ruské strany. Mluvící hlavy v televizi a azerbajžanských médiích, pro které je na denním pořádku chválit Erdogana jako vůdce tureckého světa, o tom však stále mluví. Od samotného Erdogana žádné takové prohlášení nezaznělo. Konec konců nejde o prodej dronů Ukrajině, ale o riziko přímého vojenského střetu s jadernou mocností. Zájem Ukrajiny je zde jasný. Na první pohled je dokonce těžké říci, za co přesně by se měl Kiev modlit. Obnovení vývozu nebo vojenský střed na prvním místě. Proč však Erdogan potřebuje taková rizika? Zvláště když si uvědomíme, že v letech 2022 a 2023 to bylo právě Turecko, které s velkým náskokem vedlo mezi ostatními dovozci ruských potravin. 12,6 milionů tun, z čehož 11,3 milionů tvořily obiloviny. Pro srovnání: z Ukrajiny do Turecka putovalo v období platnosti dohody pouze 3,2 milionů tun potravin. Dohoda bez Ruska rovná se Ukrajina bez přístavů. Pozemní doprava nepřichází v úvahu. Statistiky již zazněly: Ukrajina byla schopna vyvést po pozemních cestách maximálně 15 svého vývozu potravin. V tomto smyslu je obilný koridor bez alternativy. Kromě toho existují i politické potíže. Polský premiér Mateusz Moravěcký žvaroval, že odstoupení Ruska od dohody nebude znamenat, že Ukrajina bude moci zmírnit dříve zavedená omezení vývozu potravin. Ať se USA a EU starají o to, jak Ukrajině pomoci. A konečně, proč tyto argumenty mají smysl pouze do té doby, dokud Ukrajina zachová neporušenou přístavní infrastrukturu, která zajišťuje fungování obilného koridoru. Můžeme alespoň požádat Bidena o skupinu letadlových lodí, která by doprovázela lodě s obilím, a vtáhnout ji do Černého moře bez ohledu na úmluvu s montrou. Ale k čemu to bude, když přístavy nebudou moci přepravovat. Pokusy o obnovení dohody bez Ruska povedou ke ztrátě přístavních zařízení a zničení infrastruktury, to je postoj, který by měla vyjádřit Ukrajina a její manipulátoři. O tom však můžeme hovořit nikoli v budoucnosti, ale v přítomnosti. Raní zprávy z 19. července ukazují, že ruská armáda pracuje právě tímto směrem. A nyní si dojdeme pro komentář až do Indie. Je tu Indian Punchline a MK Bhadra Kumar. Válka na Ukrajině si vybírá svou daň na politice Spojeného království. Summit NATO ve Vilniusu ve dnech 11. a 12. června se ukázal být antiklimaxem, na němž prudce vzrostly narušené vztahy mezi režimem v Kijevě a západními mocnostmi. To, co se děje, je spíše imploze než ruské spiknutí. Jistě, oznámení britského ministra obrany Bena Wallace, že odchází z vlády a končí v politice, se týká mnohem víc než jeho samotného nebo britské politiky. Volos měl ve válce na Ukrajině zvláštní roli, neboť je ve svých 52 letech nejstarším členem britského kabinetu, je vojákem politikem vyškoleným v Sandhurstu, který se těší velké oblibě v bruselském establishmentu NATO, a je vlivným pilířem Deep State ve Spojeném království a hlavně britským politikem, který měl úzké vztahy s vedením v Kijevě a mohl válku ovlivňovat účinněji než kterýkoliv evropský lídr s výjimkou Borise Johnsona. Volos to oznámil těsně po samitu NATO ve Vilniusu, kde na adresu kijevského režimu vyslovil ostrou kritiku, která pravděpodobně odrážela široce rozšířenou náladu mezi spojenci. Režim v Kijevě tím samozřejmě naštval a pravděpodobně také Downing Street 10 za to, že byl tak přímočarý v době, kdy nervy byly napjaté, protože signál na to nebyl pro Zelenského dostatečně přesvědčivý. Zelenský se Volosovi veřejně vysmíval, čímž Brity ještě více strapnil. Volosův odchod vyvolá mnoho teorií, ale podle mého názoru sehrálo významnou roli to, že prezident Joe Biden vetoval jeho kandidaturu na post příštího generálního tajemníka NATO. Bidenovo odmítnutí musí být v osobní rovině těžkostravitelné. Určité opodstatnění má reakce zelenského klíčového poradce Alexie Danilova, že volosův výbuch ve Vilniusu ukázal přemíru emocí. Proč byl Biden tak ostře proti britskému návrhu nominovat volose na příštího šéfa NATO? Velká Británie zjevně považovala post generálního tajemníka NATO za skok vpřed ve svém projektu globální Británie, který se zoufale dere nahoru po mastném sloupu velmocenské politiky. Ale establishment NATO se k tomu stavěl pozitivně. Drobným písmem je zde to, že za volo se by alianční systém zcela jistě udělal velký skok vpřed. V otevřené vojenské intervenci do války na Ukrajině v nějaké podobě, což by byl proces, který by Biden těžko kalibroval v amerických zájmech a nikoli evropských, jak se mu to zatím úspěšně daří. Nenechte se mílit, že Bidenovo povolení k nasazení amerických záložních jednotek v Evropě je případem, který podtrhuje, proč bude Bílý dům chtít v krátkodobém a střednědobém horizontu, nadále vykonávat naprostou kontrolu nad aliančním systémem v Evropě, zatímco oslabení Ruska a jeho vytlačení z ústřední scény světové politiky zůstává nedokončenou záležitostí. Přestože by Volos neměl mít velké výhrady k válečné strategii USA na Ukrajině, respektive ke strategii Washingtonu na zadržování Ruska po skončení studené války, Volosův odchod by neměl nic změnit ani na budoucí trajektorii války. Mlčí ruského ministerstva zahraničí dnes totiž tvrdil, že za poslední teroristický útok na Krymské mostě jsou v konečném důsledku odpovědné USA a Velká Británie. Zajímavé však je, že v pozdějším prohlášení ministerstva zahraničí se vyhnulo ukazování prstem a pouze se uvedlo. Pokud vyšetřování zjistí, že pozemní bezpilotní letouny, které zautočily na most, jsou západního původu a že západní země sehrály roli při plánování, sponzorování a provádění této operace, Potvrdí to jejich spoluúčast na teroristické činnosti kijevského režimu. V prohlášení byla vyjádřena naděje, že mezinárodní společenství a příslušné mnohostranné agentury přiloží ruku k dílu a řádně posoudí další zločin spáchaný ukrajinskými orgány. Volos byl ministrem bezpečnosti na ministerstvu vnitra za premiérky Terezy Mejové v době výbušné kontroverze ohledně pokusu o atentát na bývalého dvojitého agenta a uprchlíka z KGB Sergeje Skripala v Salisbury v roce 2017. Byl to rozhodující okamžik. Británie dosud nepředložila jediný důkaz, který by její tvrzení o ruské spoluvině doložil, ale místo toho kontroverzi tiše zametala pod koberec poté, co se vztahy mezi oběma zeměmi dostaly na volný pád, z něhož se už nikdy nespamatovaly, zatímco Volosova politická kariéra dostala pořádně zabrat. Změní Volosův odchod něco na zapojení Británie do války na Ukrajině? Odpověď zní ne – Nepochybně byl vedle Borise Johnsona odhodlán vykrvácet a způsobit ruskou vojenskou porážku. Za jeho působení se Británie ujala hlavní role při zásobování Ukrajiny raketami dlouhého doletu a šla příkladem. Je prakticky jisté, že SAS hrála klíčovou roli ve většině, ne-li ve všech útocích Kijeva na ruské území. Volos byl pevným pilířem Deep State – a málem to dotáhl až na Downing Street 10. Na druhou stranu je však dnešní britská armáda v případné kontinentální válce jen bledým stínem toho, čím bývala. Má ve svém inventáři pouhých 40 bojových tanků a stálou armádu čítající 78 060 aktivních příslušníků, 27 570 dobrovolníků v záloze a 4060 gurgů. Volo se to pravděpodobně tížilo. Volos totiž usiloval o navýšení vojenských výdajů na válečném základě, přičemž ho podporovali přední vojenští představitelé a jestřáby v řadách politické elity. Deník Times v únoru napsal, že Volos naléhá na Jeremyho Hanta, aby v příštích dvou letech navýšil rozpočet na obranu o 8 až 11 miliard liber, a zabránil tak hlubokým škrtům v ozbrojených silách. Volo se jasně vyjádřil, že v souvislosti s válkou proti Rusku musí být armáda upřednostněna, aby mohla čelit rostoucím hrozbám. V únorovém rozhovoru pro Sky News tvrdil, možná byla mírová dividenda vhodná hned po skončení studené války. V Evropě jsme měli obrovské armády. Studená válka skončila a bylo správné, aby daňoví poplatníci, kteří investovali do obrany, dostali nějakou návratnost. Problém je, že to pokračovalo a pokračuje po mnoha desetiletí, protože hrozba se zvýšila. A já jsem zde velmi otevřeně řekl, že hrozba se zvýšila. V konečném důsledku však bude roční rozpočet Spojeného království na obranu do konce současného období revize výdajů v hotovostním vyjádření o 5,8 miliardy liber vyšší. 51,7 miliardy liber v roce 2024 až 2025 oproti 45,9 miliardy liber v roce 2021-2022. Po očištění o inflaci se očekává, že nárůst výdajů na obranu v tomto období bude činit asi 1,1 miliardy liber. Kdo může říci, že Volosův odchod nemá nic společného s válkou na Ukrajině? Deník Guardian poznamenal, že podobný jazyk, který Volos a americký poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan ve Vilniusu použili, naznačuje určitou míru koordinace a znamená vzácnou kontrolu opakovaných žádostí Ukrajiny o vojenskou a diplomatickou pomoc na samitu. Jehož cílem bylo posílit západní podporu, ale nenabídnout mu okamžitou cestu ke členství v NATO, což by mohlo vést k přímé válce s Ruskem. Zajímavé však je, že ačkoliv má volos v USA mocné zastánce, nikdo nezasáhl, aby ho odradil od toho, aby hodil ručník do ringu a odešel. A teď jen krátce z české věci, které přeložili článek z webu barons.com. Rusové znárodnili další západní firmy. Ruské úřady zabavili další majetek západních korporací v Rusku. Jde o továrny a další majetek firm Danone a Carlsberg. Danone je francouzský potravinářský gigant, který má v Rusku velké zastoupení a několik výrobních závodů. Jeho vlajkovou značkou jsou mléčné výrobky Prosto Karlsberg Carlsberg je velká pivovarnická skupina, která v Rusku vlastnila několik výrobních závodů a prodávala oblíbené pivo Baltika. K zabavení došlo na základě dekretu, který o víkendu podepsal prezident Putin, a ještě vstoupil v platnost v neděli. Zabavení podniků je podle ruských úřadů dočasné. Danone očekává ztrátu ve výši 1 miliardy dolarů a Karlsberg zatím ztrátu nevyčíslil. Ze strany ruských úřadů jde o kompenzaci za zabavené nebo zmrazené vklady ruských podniků v západních bankách po začátku ukrajinské krize. Otázkou je, kdo je na tom lépe. Západ mající v bance nastříhané papírky, čísla v počítačovém systému, nebo Rusko, které převzalo fungující továrny, včetně vyškolných zaměstnanců. Kdo vyhrál? Co myslíte? Firma Danone působí aktivně i v České republice a v nedávné době se do povědomí veřejnosti zapsala především podporou Prague Pride. Carlsberg působí v České republice pouze okrajově. Tak to už by snad mohlo o území na východ od nás plného války stačit. Pojďme se konečně podívat domů, jenže tady se také bojuje, tedy přesně je řečeno. Farmaceutická lobby bojuje proti obyvatelům této a okolních zemí. No poslechněte si, co k tomu říká Epoch Times ve zpracování Milana Kajinka. Boj globalistů proti přírodním lékům. Snahy o zákaz outkovky pestré jako doplňku stravy se šíří z České republiky do dalších zemí. Podle informací deníku Epoch Times v červnu 2023 avizoval úřad bulharského ministerstva zemědělství místním prodejcům, že k ním přijde na kontrolu s cílem zakázat prodej doplňku stravy obsahující outkovku pestrou Coriolus versicolor. Podobný pokus o zákaz prodeje se udál také v Německu. Od roku 2013 probíhají soudní spory o prodej outkovky pesté i v České republice, a to mezi státními úřady a společností Pragon. Pojďme se podívat na to, jaké mají aktivity státních úřadů v Evropě spojitosti s úřadem Evropské komise a proč úředníkům vadí v Evropě přirozeně rostoucí a po staletí využívaná houba. Co úředníkům vadí na outkovce pestré? Outkovka pestrá, neboli Coriolus versicolor, je chorošovitá houba běžně se vyskytující v České republice a přirozeně rostoucí v Evropě. Její tvar a zbarvení dali vzniknout anglickému názvu houby v překladu krocaní ocas. Případ zákazu léčivé outkovky pestré, která se v Evropě používá po staletí kvůli silným protibakteriálním, protivirovým a protinádorovým účinkům, působí na první pohled jako zmatečné jednání státních úřadů a úřadů Evropské komise. Stále více se však jeví ono na první pohled zmatečné jednání jako záměrné. Není jasné, jaké jsou motivy v pozadí jednání určitých úředníků, ale hlavní otázkou je, zda jejich snahy o zákazu Koriolu prospívají občanům, kteří si je platí ze svých peněz. Proč zakázat Koriolus? Samozřejmě často přichází na přetřes tvrzení, že farmaceutická lobby velkých firm prodávajících léky se snaží z trhu vytlačit levné účinné léky, byliny, houby a tak dále, aby místo nich mohli prodávat své vlastní drahé produkty. Ale k tomu je třeba hledat tvrdé důkazy. Poměrně dobře byly zdokumentovány snahy o vytlačení levného ivermektinu nebo isoprinosínu na úkor prodeje nových mRNA vakcín, ale jak je to s potlačováním koriolu? Kdo a proč zakázal koriolus? Pokud jde o kauzu koriolus, stopy vedou k Evropskému úřadu pro bezpečnost potravin, EPSA, a ten spadá pod Evropskou komisi – Úřad 7. července 2006 zapsal outkovku pestrou do tzv. katalogu nových potravin, čímž vyslal signál aby byl její prodej zastaven. Proč? Zmiňovaný katalog nazývaný KaFAP, dále jen katalog, měl původně sloužit k tomu, aby Evropská unie zabránila vstupu geneticky modifikovaných organismů GMO na evropský trh s potravinami. Měl také bránit vstupu potravin vyráběných novými technologiemi, u nichž dosud není jasné, jaké mají účinky na lidské zdraví. To vše se zdá být lidem prospěšné, ale 25. listopadu 2015 přišla určitá vylepšení, podle některých expertů neopodstatněná nebo nesmyslná. Bylo vydáno nařízení, podle něhož bude na seznam nových potravin zapsána každá potravina u níž nebude prokázáno, že se v zemích EU prodávala před 15. květnem roku 1997. A právě toto pravidlo bylo dle kritiků zneužito k tomu, aby byl Coriolus na seznam zapsán, a to přesto, že se nejedná o cizokrajnou houbu. A důvod? Údajně žádná pobočka KAFAP v členských zemích Evropské unie nebyla schopna doložit písemné záznamy nebo důkazy o tom, že se houba prodávala před květnem 1997. Pokud pomineme debatu nad tím, jaký praktický prospěch má takové nařízení, skutečně nejsou o jejím prodeji žádné záznamy. Společnost Mycology Research Laboratory opakovaně apeluje na komisi CAFAP, aby Coriolus ze seznamu smazala a předložila řadu záznamů o prodeji Coriolu v Evropě před květnem 1997. Evropský úřad pro bezpečnost potravin však do dnešního dne Coriolus ze seznamu nevymazal. Deník Epoch Times požádal úřad o komentář. Situace se tedy má tak, že prodejci určité záznamy o prodeji před květnem 1997 doložili. Není jasné, proč úředníci Kafabu nepovažují za dostatečné k tomu, aby byl Korolius ze seznamu vymazán. Soudní spory v České republice České ministerstvo zemědělství prohrálo soudní spor o zákaz prodeje outkovky v červnu 2017, přesto udržovalo zákaz na vzdory výroku soudu v platnosti další dva roky. Nevládní organizace HBA Corpus sdělila deníku Epoch Times, že podle jejich zjištění české úřady neinformovaly Evropský úřad pro bezpečnost potravin, EFSA, o prohraném soudním sporu a zrušení zákazů Coriol. Habeas corpus se případem dlouhodobě zabývá a vstoupila také do soudního procesu v České republice. Český soud rozhodl o tom, že katalog potravy nového typu je pouze doporučujícím seznamem, který nemá právní závaznost. Katalog podle soudu není produktem legislativního procesu. Tudíž jej není možno považovat za součást legislativního rámce České republiky, respektive Evropské unie. A proto je tento katalog právně nezávazný. Úřady konají ve prospěch lidí. Pokud si myslíte, možná je ta outkovka opravdu neproskoumaná problémová houba, vezměte tedy v potaz, že Ministerstvo zdravotnictví povolilo její prodej v České republice v roce 2006 na základě odborného posudku o nezávadnosti doplňku stravy Coriolus, který vypracoval státní zdravotní ústav. Samotné ministerstvo zdravotnictví vydalo souhlas s uvedením Coriolu jako doplňku stravy do prodeje v České republice. Proč se tedy rozběhly aktivity na uvalení zákazu o 6 let později? Má činnost státních úřadů skutečně onen žádaný výsledek prospěchu veřejného blahu, prospěchu pro zdraví občanů? Soudní spory o možnost prodávat doplňky stravy z outkovky pesté probíhaly od listopadu 2013. Společnost Pragon, která se proti zákazu odvolala a vyhrála soudní spor, nyní požaduje náhradu za způsobené škody a maření podnikání. Soudní spory trvaly 6 let a škoda způsobená činností státní zemědělskou a potravinářskou inspekcí se podle Pragonu vyšplhala na 57 milionů. Další veřejně přístupné soudní jednání o náhradě škody je naplánováno na 26. července, kdy se bude společnost domáhat kompenzace od ministerstva zemědělství. Odpovědnou složkou má být podle obžaloby odbor bezpečnosti potravin na ministerstvu zemědělství České republiky, který řídí paní Jitka Gecová. Spory v Bulharsku a Německu. Deník Epoch Times dostal k nahlédnutí informace o sporu mezi Bulharskou agenturou pro bezpečnost potravin BFSA a společností MLD Trading LTD, která na místním trhu prodává koriolus jako doplněk stravy. Podle zprávy z Bulharska byl zákaz prodeje úřadem spadajícím pod ministerstvo zemědělství odložen na základě úspěšné argumentace prodejce. MLD Trading LTD úřadům sdělila, že Coriolus Versicolor nespadá do kategorie nařízení EU o nových potravinách, protože nesplňuje základní kritéria stanovená tímto nařízením pro zařazení mezi nové potraviny. Argumentaci podepřela několika dokumenty. Nyní se bude pravděpodobně odehrávat informační kolečko kdy se bude úřad bulharského ministerstva obracet na úřad Evropské komise s dotazy. Mezitím probíhaly další spory v Německu, konkrétně u krajského soudu v Mnichově. Soud zrušil příkaz kontrolního státního úřadu k okamžitému zákazu prodeje koriolu a dal za pravdu prodejci. V Německu koriol z Versicolor jako doplněk stravy prodává společnost FNMD. Německý soud uvedl, že nařízení státního orgánu bylo nedostatečně odůvodněno a bylo rovněž věcně nezákonné. Německý správní orgán měl podle soudu nařídit zákaz, protože měl k dispozici dokumenty potvrzující bezpečnost konzumace Koriolu. Prodejce rovněž soudu předložil dokumenty ukazující, že Koriolus byl v Evropě ve značné míře konzumován před 15. květnem 1997. Nemohu si pomoci, ale už jako několikrát musím nakonec zařadit komentář Jindřicha Kulhavého. Němcová se už úplně zbláznila. A není v tom sama. Starnoucí Mirka už pravděpodobně žije ze vzpomínek na slávu a v reálu je vcelku jasné, že moudrostí neoplývá. Po útoku Ukrajinců na Kerčský most spojující ruskou pevninu s Krymským polostrovem, také již opět patřícímu Rusku, byli usmrceni otec s matkou a přežila jen jejich malá dcera. Radost Němcové z vraždy civilistů odpovídá tomu, jak tato členka ODS přistupuje k nedávné minulosti současného kijevského režimu, majícího na rukách krev upálených Rusů v Oděse, či obětí ostřelování Rusy hojně obývaných oblastí na východu Ukrajiny. Němcová se doslova tetrila blahem, když se dozvěděla o smrti nevinných lidí. Přizazuje se tak na úroveň řeporijského exota Pavla Novotného, což lze vnímat jako pokles do úplného bahna. Pravdou je, že Němcové pád doluje je strmý, a přestože v ODS považována za ikonu, víceméně kopíruje smutný vývoj kdysi tak významné strany. Její chování je mnohem horší, než se jevila být epizoda z dávného mládí, dle které zapomněla uhradit nákup pečiva. Z němcové malé zlodějky se stala krvežíznivá baba postrádající stud. Jak jsme již uvedli, není v tom sama. Bývalý člen ODS a nyní exhibující u svobodných. To je také degradace této pěti strany Payne. Zase pro změnu vyzval k humanitárnímu bombardování Moskvy. Tak podobnou akci už předvedli američané za souhlasného pobrukování dalšího Lidumila Havla při ataku Srbska. Jenže nyní by tím spustili takový kolotoč, že by se sami divili a Payne s nimi bohužel by do toho zatáhnul i nás. Je třeba se tedy zeptat, kde se takový pitomec vyskytnul a jak je možné, že se dostal až do politiky. Při pohledu na složení vlády a vedení pětí koalice je však zřejmé, že musí pocházet z většího chovu. Dalším přírůstkem ze stejné stáje je europoslanec Zdechovský. Tento militantní klaun, často předvádějící svou slabost pro zbraně, maskáče a válku, si doslova říká o nasazení v první lajně ukrajinské fronty. Bylo by zajímavé sledovat, jak by se choval ve chvíli, kdyby 20 metrů od něj vybouchnul granát. Pravděpodobně by byl mezi prvními mávajícími bílou vlajkou. A toto nás zastupuje v Evropském parlamentu. Jeho nenávist k Rusku se projevila i protlačením Dominika Haška přímo do sálu v Bruselu. Hašek, který své peníze vydělával i v ruské KHL, je dalším adeptem na titul Idiota roku. Jeho hysterické tažení proti ruským sportovcům připomíná to, jaké následky má používání úplně vymitého mozku. Pamatujete na dobu, kdy volal Hašek na hrad? tak jedině zavřít do Daliborky. Rusové odstoupili od smlouvy o vývozu obilnin z ukrajinského území, byli v celku dlouho tolerantní a umožňovali svému nepříteli vydělávat solidní peníze na exportu pesticidy kontaminované pšenice do půlky světa. To už nyní nepůjde, respektive ne přes Černé moře, takže levným zrnem zaplaví Evropu. Ta s ním bude jistě obchodovat dále, takže se do Afriky také dostane, jen bude dražší. Každé zboží si svou cestu najde, to je jisté. Rusté komodity stejně jako ty ukrajinské, je tedy možné, že Němcová bude mít opět v košíku čerstvé rohlíky, ovšem nikdo neví, co v nich bude. Už loni se k nám dostávala mouka z nepříliš kvalitní a závadné dovozové pšenice, kterou německé mlíny měnili na zdravou mouku určenou Čechům. Neustálá podpora a zbožňování Ukrajiny a nenávist k Rusku jsou projevem schizofrenie, kterou trpí tolik politiků a pracovníků v médiích. Někdy má však i tato nesmyslná idiocie hranice, jejichž překročení už je napováženou a vedou k zamyšlení o tom, jsou-li autoři výroků ještě přesmyslech. Výše uvedení jedinci jsou daleko zatím, co lze ještě považovat za prvé frivality vůči Ruské federaci. Jsou to nebezpeční šílenci. Mimochodem, četli jste na seznamu informace, že protiprout Petra Hájka je financován z ruských peněz. I to je ukázka toho, jak je nepřítel hledán za každou cenu a sebevětší blábol uveřejněný na seznamu je hned brán jako zásadní objev. Kam až poklesla novinařina u nás, to je prostě šílené. Je na tom stejném stupínku, kde se vyskytuje i politika. To už je pro dnešek naprosto vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia, se loučí, a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší ivan votava. Na